Nazdar lidi, tak jak jsem slíbil, začínám tady od tohle kontrolního bodu. Je tady Rawlings a Churchová a já hraji za Koulovou. Jestli dobře, jo, to se vracím. Takže tadyhle jsem minule skapal a pak jsem se nechtěně... To je dobrý vědět. Opět tady vidím cosi nechutného. Fuj, fuj. Co to je pro boha za zavrhlé prostředí? To je ta Lichtmerová, nebo jak? Hane? Aha. Takže asi budeme, asi to je takovej jeden z hlavních bossů. No, řekl bych, že určitě teda. Dobrá zpráva je, že v téhle že po souboji tady s tímhle bossem se nebudeme muset dál trápit tady v téhle časové ose, tady v téhle časové trhlině. A jak jsem říkal, tak je nejméně záživná. Billy! Jak se ti to stalo? No já si tě asi vezmu na starost. Tak. A máme tě! Tohle to bylo moc jednoduché. Samozřejmě, protože jsem věděl, jak na to. Na každého bose platí něco jiného. Ignore her. Been doing this for 40 years and they still can't think of a single original thing to say. Original? How's this for original? The blood bitch wants you would fuck her the way her father did. Isn't that right? I'll take it from here. Step away from her. Fuj, ty jsi hnusná, já bych se k tobě hnul. Tady určitě bude nějaký quick time event. Jo. Ona chce kousnout, ona prostě má ráda prstíky. A do prdela. Tak stačí jednou škobrtnout? Stačí jednou škobrtnout a máte prostě po ruce, po celé ruce. Aha, ne, ona plive jakýsi jed, nebo co? No tak dělej! Co s ním vůbec děláš? To by mě zajímalo, co s ním dělá. Kurňa, tohle je nekonečný. Konečně, se s tím něco děje. Ustup! Ustup, satané! Zničím tě. Oh. That explains her reluctance to cooperate. The gateway to the next level of the Pyxis. Somehow she's absorbed it. Made herself the key to opening the breach. It's inside of her. Billy, rejoin the others and help with the diversion. Now we'll take our friend here to the gateway. Super. Klíčem k otevření trhliny je ohavná krev Lichthamerové. Tu je třeba získat v krvavém rituálu, aby mohlo Jericho projít hlouběji do koje. Tečka. Enter. Takže OK. Co teď? Hrajeme za... Za koho to hrajeme? Já to už jsme úplně všetci, ne, to hraju za Jonese. Takže se budeme muset probít skrz hordu. Máme tady Koulovou, nebo Blackovou teda, co kecám? Máme. Proč kurňa? Se mi zdá, že Koulová je trochu imba. Taková nevyvážená.
Ostatní do nich musí šít jak hovada. Ale jak je pravda, že tady se vyskytují potvory prostě na každou svíni prostě platí něco jiného. Na tyhle zrovna platí koulova. Teda, jo, Blackova. Úplně asi je pořád ty naše baby pletu. Hej! Tě otlačit třeba. A je. Další alej. Další fight. Tak jdeme na to. No tam toho bude asi nejlépe platit. No to vlastně ta zbraň má pojistku, no to vždycky cukne, když to zmačknete jednou. Abyste to prostě nespustili. A pak úplně, a pak normálně vystřelíte, ale ono to vždycky má nějakou pojistku nebo co. A se nemůžu do něho trefit. Hej! Tady jsou mi duchovní střely, ale zase úplně k ničemu. Tyjo, zhevní, už mě sereš. Tam je ještě nějaký granádír, nebo co to je? Hej! Tak, kde jsem to dostal? Jdeme to ale napravit. Samozřejmě tady se každá rána dá úplně jednoduše vyléčit a opět do Blackové. Se... Logicky, když je to ostřelovač, tak přece nebude postupovat kupředu takovou blbost. Může napadnout jenom mě. Ale vidím, že naši nepřátelé jaksi... Jo, padají jako mouchy! Padají jako mouchy! To mě taky máte, vždycky když ona to řekne, tak jako kdyby měl být konec. A já se stejně musím probít dopředu trošku. Bum. Tak ještě je tam ten bombardák. Ukaž, jaké máš bombardáky. Ještě jeden. Ještě dva. Tak, poslední náboj. A je. On pořád teď bude zrychlovat, ne? Ještě jeden vřet? Já už nemám náboje. Čerčová, dělej něco. Teď Black zdechne. No, to mě taky mohlo napadnout, se trochu pohnout. Tady seš. Tak. To by mohlo být, co? Dobré, kontrolní bod. Dostali jsme munici zaslouženou a můžeme se pohnout dál. What the fuck? Co to tady je? Nějaké střílny? Doufám, že to nefunguje. Funguje! A do prdela, no to funguje. Řekl bych, že jsem musel vzít Jonesa. A teď se převtěli do nějakého toho mamrda. Pojď. Jo. Neumírej! Tak, zapálili jsme to. A odpálili jsme to. Velký boom. Tak a jsme tu, konečně. Co to bylo? Takže tím myslí Churchovou. Ona ovládá nějakou magii, nevím.
Jakou, jako? Jo, proč je to všude takové jakési... We need you, Billy. You're the only one skilled in sanguomancy. Sanguomancy? What do I do? Spill her blood and open the gateway. Hurry! We can't hold her much longer. He's deceived you all! Kill me and there's no way back to your world! For God's sake, do it! Please! Please! My se nechceme vrátit, nám je tady dobře. Pohled na tvůj ksicht prostě. Only my daddy called me Wilhelmina. My name's Billy. Au. A otevřeli jsme trhlinu. That looks like your train. Aren't you coming? Wouldn't do you much good, I'm afraid. The Firstborn's had plenty of time to get to know us. It can smell us centuries away. We'd be more a liability than a help. Besides, we have to take precautions, just in case, see? In case what? In case you don't succeed. You can't close the breach. Someone's got to stay behind and make sure the next lot make it through. Such is the fate of Jericho, I'm sorry to say. Life's great reward. No to vidím, je to radost. We need to go. Oh, and Captain! Once you get on the other side, get to the fortress as fast as you can. The Templars will tell you the rest. Templáři. Did he say Templars? A ne, moje oblíbená část. Tak, potoky krve. Trhlina ústí na pozůstacích potoků z krve, vnitřností a lidských končetin. Přes most nad nimi mašíruje obrovská křížácká armáda vstříc pevnosti Neviňátek. OK. No. Can you give me a reading on the date? How far back have we gone? We're not gonna find out standing around here. According to planetary alignment. 1213. Představte si, že by to takhle opravdu vypadalo v tomhle roce. Prostě všude krev. Got any hunches we can follow? The riverbed feels right. To byl dobrý, to byla dobrá poznámka. Tak tam vidíte armádu. Člověče, kdyby to takhle... Wow, co to je? Já jsem se tě lekl! Oh, pojď sem! Co to je? Co to je? Oh. Takže pravidlo číslo jedna, nepřibližovat se tady s tím sviním. A je to. Už to tady. Asi si musíme nejdřív vyčistit cestu. Tady na to se opět hodí pleková. Vládá duchovní střelu a myslím, že zásah do hlavy. Je vždycky, dá se říct, vždycky zabije. Jo. Jedna rána, vrátím se ještě pro druhou? Ne. Ale jo. Umřelo to. Zajevlo to. Stisknutím Space Rolling se. A proč? Takže kvé můžu stávat, vysávat zdraví z nepřátel, to je super. Dívejte. Tak. To určitě bude taky celkem... Jo, teď si změnil Rawlings na úplně obyčejnou munici klasickou, což se hodí. Tady na ty předaře. Že vlastně potřebujete přesnou střelu do určitého místa, že? Hey! Tihle ty psi se asi v minulosti hodně nervovali, protože nervy, protože předy jsou z nervů, že jo? Jo, že jo? Hej, tak tohle to ne. Přepnu na bum práskovou. Tak.
Ježíši. Takové rouhání se tady hodí, protože vlastně opravdu... A je. Pohněte se trošku. Dobré, kontrolní bod. Ale mi tam pokapali vzadu, ale to by bylo asi jedno. Takže asi změním asi zpět na klasickou munici. Tak, to je zajímavé, takovéhle bouchačky bych opravdu chtěl. Brodit se tady v těch sračkách, to může být dobrá krvavá lázeň, třeba to opravdu zlepšuje pleť a takovéhle. Opravdu prostě prostředí k pohledání, prostě tadyhle bych chtěl žít. To je přesně... Nevím, jestli to vysávání zdraví funguje tady na ty s těma vředama. Au. Ale na tyhle určitě. Au. Ej, já jsem si vás nevšiml, ustupte zpátky. Tak, teď tě vysaju. Tak, najde. Ok, man down. My tady máme trochu problém. Tak, vyzkoušíme si to na dálku. Tak, vstávej! Hej! Poletucho. Dobré. Abby, see what you can do about that rock pile. Takže samozřejmě musíme se převtělit do blokové. A tady máme šutry a ona samozřejmě, když zmáčknu kvéčko, tak ona by to měla odstranit. Jestli je to teda to, co mám odstranit. Jo. Dobře, tady jsou serpentiny dolů, samozřejmě celé od krve. Prostě to je styl. Doufám, že u toho něco dobrého jíte, dobrou chuť vám přeji, protože je to tady velmi chutné. Velmi chutně to tady vypadá, tady je cosi jakýsi plas. Víc munice, super, cool. Je to cool. Co to je? Proč se kryjete? Tohle to vypadá na nějakého plaze. Aha, jo, už vím, co to je. Jo. Tady se bude hodit duchovní střela, takže budu muset střílet tady do těch artefaktů, vlastně co on má kolem. Tak. Opravdu tady si na přesnost hrát nechci, ale chci ho prostě rychle vyřídit. Nic víc mi nejde. To, ono to plive krev, to nechutí. Kde to má? Jo. Trefil jsem se. Nula cílu. Ach, to je nechutný. Dneska si dám asi pizzu. Dobře, slepá ulička. Jo, tady nahoru. Ne, tadyhle je dokonce... Jo. Jeskýnka. No tohle to jo, čověče. Vypadá to, že tady budou dvě naraz. Co za fire. Takže už potom můžu střílet. Ne, ještě to není aktivní. Máme dvojnásobný počet bodů, do kterých se mám trefit.
Tady tenhle nálož, ten mě už štval, ten se potřeboval se střelit, ten měl tím. Špatně se do toho trefuje, když se hýbete, víte to? A je, já nechci zdechnout, Jo, trefil jsem se. Tohle se vybral beznadějně. Delgado, co ty se tady válíš? Očkejte, vyzkouším něco. Ej. Tohle to bude určitě rychlejší, co? Kurňa. Jeden hajzl dole. Ej, proč vy se netrefíte? Tak, ještě jeden. Jo, je to. Čověče, ani Gears of War 2 nebylo tolik krve, jako je tady. Co je tohle zase? Pojď. Stávej. No, tam to nejde zničit? To asi musím zničit úplně až naposled, to žlutý, aha. To je další, ale jak si už nemám náboje. Black. OK. Ah, bum. Teď. Já teď myslím, že musím vzít Churchovou, naběhnout k tomu svíňákovi nějak. Nebo ne? Už to trochu oranžový, ne? Myslím, asi jenom dá. Aha, ještě jeden. Jo. Hej. Dobře. Takže to byl jenom takový malej mini posáček. Dobré, super, pokračujeme dál. No, sám bych to neřekl lépe, člověče. Tohle to je mnohem lepší, to je dobrodružství než v kanclu. V kanclu sedíš na místě, pojďte. Tady vidíte normálně hráda takhle, kurňa, to jsou dějiny, to vám něčemu bude dobrý. OK, telekinéze, hned to bude. Tak. Jo. You first. Afraid of heights, pussy? No. Just falling from them. Takže musím tady použít Delgada, protože ten je samozřejmě kolohnát nejsilnější. A otevře nám bránu, že jo, že to uděláš. Musím to se vprát skloní. Co to je? Suppressing fire. Alpha team across the bridge now. To je Arnold Leach tohle. Pokud se nemýlím. Není.
A je. You cannot help them. They belong to the children now. The damned ones can smell your souls. It calls to them like fresh carrion to a jackal. We must get you inside. Okay, takže jdeme za tebou. Takže Delgadovi, Blackové a Churchové odděleným od svých přátel nezbývá, než pokračovat temnými klikatými chodbami zamořenými neznámým nebezpečím. Tečka. V dálce slyší dlý pláč malých dětí. Zajímavý. Takže jo, lidi, bohužel nám skončil prostě, musím to ukončit, 30 minut, tak nějak 30 minut zhruba nám uteklo, takže u dalšího let's play ze hry Clive Barker s Jericho se na vás těším. Čau, čau.